Eva Kubičková, královna hladké stovky, navíc v čase 11.35, byť větrném, tak jaké jsou ty první dojmy? Jo, jsem šťastná, hlavně za titul, trošičku mě mrzí ten vítr. A potom jsem spadla, takže mám úplně dotřený koleno a dneska mám maturák, takže to nebude asi úplně pěkný, ale super. Jak se nastupuje v pozici favoritky ve vašem věku ve finále na domácím šampionátu? Já si myslím, že se to moc si to nepřipouštím a hodně se soustředím a myslím si, že mentálně to zvládám dobře, takže v pohodě. Potěšil i ten osobní rekord regulérní v tom rozběhu? No, bylo to jenom o setinu, takže jo, byla jsem ráda, ale doufám, že to stlačím níž. Zmínila jste maturák, jak se na něj těšíte, jak tam oslavíte tu zlatou medaili? No, tak budeme muset hodně spěchat, protože maturák už začal a šerpování se kvůli mě posunulo, takže moc se těším, ale jo, mám podřenou nohu tam, kde budu mít rozparek, takže uvidíme, jak to vypadá. Děkuju, veliká gratulace a užijte si maturitní ples. Děkuju vás, děkuju.